tady máme kit, tady do toho přidáme jako trošku tohle bordelu. Kit důležitý hned zase zavřít, protože jinak vám do toho napadá, jak vám do toho něco napadá, tak už je konec. Tak. To bude prasečina. A kašlu na to. Stejně to nemá žádný význam. No. Jenom aby to prostě tam nebylo hrozný. No. Takže to máme.
Takže zavřu barvu a pro dnešek tohle to je hotový, no. Je to takový, napřel jsem to jenom tady základovkou a to je všechno.